Dneska zkouším chapter 2 sezónu poprvé. Vidím to na Sweety Sands. Tak, jdeme na Sweety Sands. Asi to bude docela lagovat v začátku. Až se to zvykne. O taktikálka mnoha, jo. To asi nezabil. No. Watch. Base skill. Kostka. Minička. Watch, kde seš? Tam. Assault rifle. Drum gun už mi dostal. Watch, kde seš? A, drum gun na... Mhm. Pojď sem. Pojď sem. Pak drum gun. Pro tebe, Travis. A? Ještě? Pojď si, Travis. Kde se? Pojď, vylez, Travis. Travis, a, yes. Travis je vaj. A jsou careful, krása. Asi Drumgunu teď nechci, vzal bych si nějaký SMGčko místo Drumguny. Lepší. Kamion. Let's go. Aha. Někdo tady je? Koho tu mám? Ještě by tady? Ukaž se nám. Kde seš? Kráso. Fart. Dobrý, hoší kill. Let's go. Tak jo, jdeme. To s trakem. A další. Jajaj. Wow, what to? Co? Ne? Pomoc, dobrý. Tak jdeme, nevím, nevím. Co se? Aha, tak ty kálka lepší. Seš. Seš. Nejseš, okej, okej. Pojď, pojď, pojď. Seš. Já se to ty krásu. Ježišmarja, až jsem se úplně lekl. Bože mu. Tak první kdo jsme nevyhrál. Okej, jdeme na to, jdeme na to. Tak jo, tentokrát bych padal do Pleasant Parku. Jo, jdeme do Pleasant Parku. Zatím jsem jako docela rád, když jako nemám rád ty spolupráce úplně. No, já jsem myslel, že to bylo jako OG chapter 1. To bylo dobrý. Jako s těma spolupráce na to není úplně. To je skvělý. Já jsem se zapomněl změnit glider. Ups. No. Jdeme na ně. Pojď, pojď, pojď. Bum. Ne, doha. No tak to nic. Tak to nic. Pistolka. SMGčko. Tak jo. Kde je čestka? Co to asi je? Kde je čestka? Tady je čestka. Assault rifle. Já bych nějakou shotgun. Hodíme tady náhodný plunger, třeba to. Jako zabije. Submašinko, box. Asi dobrý. Box. Uvidí do boxu. Tak čau. Tak jo, kde kdo je? Oh. Ejejej. Někoho máme. Tak už se prdeme. Kde je? Fua. No tak to jsem dead. Oh, let's go. Let's go.
Docela riskantní. Stingbomb. Oh ne, to jsem někdo, oh ne, to jsem v hajslu. No jsem, oh ne. Tak, tamhle se to na mě nepůjde. No krach padal někam. Nám do jacht. Mohli jsme na jachtu. A tam asi půjde hodně věcí, ještě mi tady to. Nevím, co to je, ale... Craggy Cliffs. Pá, dobře. Už jsem padá. O ne, moc jsem zase někdo padal. To je fajn. Tak jo, jdem do restaurace. Ty nejsou zbraně? A Oscar. No jako není to Scar, ale... Suppressed. Assault rifle. Pojď. Jsi dead. Co to je za aim? Kudy, už jsem sykal. Já jsem ještě ani nelevelapnul. Mám pořád level 1. Tak, co tady máme? Nějakou dobrou fišku? Třeba? Ne? Impuls. Beru. C4. Přemýšlím, jestli vezmu to Famase, jestli vezmu a Famase, no. Asi si vezmu Famase. A našel jsem. Tak, tak, krása. Kaš. Oje. To je mekára tohle. Cože? Od kdy skáčou auta? Vždycky skákali? Cože? What the fuck? To asi neskákali vždycky, ne? To je celá... O ne, co mám za... No tak tohle jsem... Co to je zase za člověka? Oh yes, let's go. Rocket launcher, no, to se mi líbí. Tak jo, jsou ty springs. Dobrý. O ne, někdo tady z autě. Tam někdo je. Ty, co jsem pokázal, to jsem... No. Okej, okej, tohle není dobrý. Tohle nebude čekat. Ne, já nechci zemřít. Tak tohle jsi... Ne, tohle nemám, já nemám hápka. Já třebuji shieldy. Kde seš? Co jsi pro tebe? No, takhle se mi to líbí. Tak jo, jdeme sem. Jdeme jim ukázat, kdo je tady god, tady ty lokace. Komu to tady patří? Ježišmaj, info. Jsi tak lekám tady týhle. To už je horor. Co mám si high ground? Tak, kde seš? Jsi ty čoušky. Čelušky. Pojď sem, pojď sem. Pojď. Nepoj. Se ti nestane. Kapač. Tak debil mě zničit. Tak to nic.
Okay. Ty dohajs. Co tohle stalo? Pneumatický drumgun. Ten zvíře prostě nevyhrál. To nechápu. Tak tohle. Dám tomu poslední pokus. A čo? Poslední pokus. Kam teď půjdem? Slurpy Swamp. Jdem do slurpy. A jeden hráč? Dva? No, jako padá jich tady víc, ale... Dáme. Tak jo. Let's go. Nemůžu, okej. Okay. Odkopeme. Krása, healy. Samošinko beru. Grappler beru. Až... Tak nějakou shotgunu. Oh yes. Pumpka. He. Slurp truck. Tohle wow. To se mi povedlo. Tak, kde seš? Jsi pro tebe. Aha, já. Jsem uvařen. Teď bude to nedáš. Oh, yes. Asa. Oh, měl filovou pompku. Oh, to jsme vyhýli. Newman. No, tam byl modrý Fomas nahoře. Benem. Tam někdo střílí, jdem na ně asi. Ouu, tak teď jsem to vyžral, ten kill. Plně jsem ho vyžral. No, teď jsem dostal nějaký hit úplně, trofil. Ok, co tři. To bylo hezký kill. Asi si vezmu azaltku takový jako lepší. Oh, lama. Já rád lamu. Oh, ne. Aha, to byl bot. Ať. Pojď. Zlatá pumpa. Aha. Tak, to je... Tak, to je krásný. No tak, když mám van... Ne, on mi to vyšel. Wow. Byl jaký kill? O ne, hošu, klidně se. Pryč. Je grapelka, pryč, ne. Není dobrý, pryč, ty vole. A jsem fajzl. Tak na tohle nemám. Jak se tohle tak tady v té sezóně asi nemůžu hrát. Takže se prozatím s vámi loučím. A uvidíme se u dalšího videa. Tím čau.